Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme medvěda po dlouhé době. Už hodněkrát hodně lidí mi psalo právě do komentářů, ať si to zahraju, že tady nová mapa, takže doufám, že ji dostaneme. Tady jsou to nějaký kanály. Přesně. Ještě jsme to nehráli, jinak to jsem koukala do shopu, kecám, do shopu na medvědy, tak teda nic moc. Jako něco tam je novýho, ale... Nic moc. Jo. Tak mám málo penízků, ale je to nic moc. Takže, počkám si 10 sekund, pak ještě chvilku, že než se zvolí mapa a doufám, že tam bude ta nová, je to vlastně tahleta. Takhle se vlastně nedá poznat, co to vlastně je. Jakoby, co jsem tak viděl ze Spectatoru, tak to tam byly nějaký kanály, takže uvidíme, jestli ta kanály dostaneme, ale oni se ty mapy maky stejně změní, děťko. No jasný, tak doufám, že tam právě bude. Snad jo. No, budem doufat, že jo. Přesně tak. Ano. Boha. Já mám zase ten song tady. Ten je tady hodně často. Já vím. Fakt mega hodně často. Kdyby se to mohlo změnit. Halo, halo. Shop, dobrý. Tak ale teďka je mi jenom vidět, teďka jsem si všimla, že na mých zádech je vidět jenom M a bez. Takže seš jako beast. Maky je beast. Sakra, už to bude? Hele, ha, Savage, je tam. Jo. Smula, chcem tu novou, chcem to vidět. Přesně tak. Ano, doufám, že nebudu bír. Nechceš? Nechci, já se to chci hezky projít, hezky... Nebo jo, chtěla dva. Dva jsou. Jo, dva bírové. Tak to jo, chci být medvěd a chci si to v klidu projít. Takže? A ne, že tady budu návrada, která bude doprčit. Co seš? Normální člověk, co ty? Ty seš medvěd, co? Ne, ty seš medvěd. Nejsem medvěd. Aha, tak já jsem člověk, no. No já taky, jestli tam nebudeš, ahoj. Seš tam. Tak ježiš, ono je tma, tak jdem do kanálu. Počkej, tohle nejsou kanály. Ne, co to je? Počkej, tady jde dát ještě dolů. Tohle je možná ještě jiná mapa. Sak, aha. Hele, já jdu furt dolů. Jo. Já jsem někde úplně dole, to vypadá trochu jak stoka. Tak to možná jsou teda ty asi kanály. A slyšela jsem toho medvěda, jak chce ten sýr. Já chci sýr. Hele, mám puzzle. Já taky. Doufám, že medvěda nevidím. Tak doufám, že... No, prdele! Pardon. Dostal medvěda tě? Nevidím, sakra. Dostal tě? Ne, no proč tady je slepá ulička? Slepá ulička! Slep... Jsem mrtvá. Oh-oh. La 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 la. Takže to bylo celkem rychlý. To teda, no nic, tak budu Vendu spektit. Ale ono je trošičku problém to, že já teda vůbec reálně nevím ani kam mám jít. Ono to je fakt hodně temný. Úplně dole, tak tam je medvěd, ale teď šel nahoru, co jsem tak viděla. A dole je i, co to je, to je něco novýho, co to držíš? Peníze. Aha, ježiši. Tak tam je i puzzle dole, úplně. Jo, a tady Adam. Medvěd. Ajajajajajajajaj. Já bych ho možná zdrhala, jde za váma. A myslím si, že zrovna tenhle ten mě i zabil. Jo. Yeah. Já musím říct, že náhradně krásně cupitáš. Skoč dolů. Tak jo. Slepá ulička. Jdu tady tudy. Dobře. Dobrý medvěd, za tebou nejde. Hele, voda. Voda, no. Já taky vidím teda jako toho... Sam was here. Já toho vidím hrozně málo. No jasně, já vidím dobře. Já jsem teďko ale tak až uvidím puzzle, tak tě budu navigovat, jo. Já jsem ale, teďko, tam je medvěd, tam byl mesír. Sejra, no, ale když jdeš rovně a pak doleva, tak tam je puzzle. Pokud ho ještě někdo neudělal, tam jsem byla já a zabil mě. Jinak uvidíme. Jste poslední dva, jo. Jo. A jenom jeden medvěd. Doleva, doleva. Ah. Tady jsem to začala a zabil mě. Tak hlídej maky, jo. Dobře, hlídám. Je fakt dobrý spektit, jo. Nechte si zabít a spektujte. Fakt všechno vidím. Aspoň si to prohlídneš právě, no, jako protože reálně já fakt jako nic nevidím. No já vidím úplně krásně. No ty vidíš, to máš dobrý právě. Fakt hodně dobře vidím. A můžeš aspoň hezky pomáhat. Jo jo. Tvá zelená voda všem. Takhle. O, Vendovi koukáme po cukínku, ty jsi ale nahatej. Jo. Ale splnil jsem puzzle. Jo. Teď jenom ten Sejra. Jo. Což bude trošku problém, protože nevím, kde ho sehnat. Jo, tady mě zabil. Jo, a proč tu nemáš tělo? Nevím. Jo, teď jsem slyšel Sejrové a Sejra. Mhm,
ale ty potřebuješ ten Seira. Takže možná si myslím, že vyle spíš nahoru a tady nebude. A tady give me the cheese, no. A jsou tady jenom tři puzzly. Počkej, jsou tady ne. No. Asi, že to je jako fakt mapa jako těžká, nebo... No. Ale já jsem splnil dva puzzly. No vidíš. Tak asi nahoru, no. Teď můžeš vědět po cukínku. Já ti koukala po cukínku. Asi podle mě to bude někde nahoře. Jako vůbec nevím. Aha, tady jsem byl, tady voda. Tak ještě nahoru. Buď, anebo já to projdu tady? Neprojdeš. Jo, tady nemůžu zase. Já jsem vlastně zapomněla, že to nevidíš. Nevidím, no. Bacha, tam je bír. Tam je bír. Tam nechoď. Dobře. Asi tě neviděl, takže jo, tak možná, nevím. O, 20 sekund. Jo, viděl tě. Kde za tebou, takže o, zdrhej. Vidím 20 sekund, hele. Já mu dám ještě radu, já mu tady budu házat ty peníze. Dobře. Aby se neřeklo. Aka. Dolů. Ej, pojď za mnou. Zase dolů, musíš. To je labirint. A jsi zase dole úplně. O, 8 sekund. Tak já si počkám. Peníze! To je jaký blbý, že tady, že jakože vlastně mu dáváš nám, ale oni mizej po čase, takže už asi za tebou nejde. Jo, asi jo. Ne, tak ne. Dobře. Ok, dáme si teda další hru. Jo. A doufáme, že nebude takhle děsivá. Děsivá, jo. Bylo ti to nepříjemné, že jsi nic neviděl? Jo, vezmu si příšerečko medvídka. Dobře. A chceš ještě tu novou mapu nebo jinou? Je mi to fuk. Tak jo, tak vidíme, co tam pak bude. A chtěla bych být medvědem. Chceš být medvědem? Já nevím. Kolik máš? 20. Taky. O, oh, laborka. Dobře. Tam je maky vždycky medvěd, takže... Jo, ale tam vždycky nevím. To je hotový, to je jasný. Byla bych ráda, no. Co se bude, mně by se to líbilo. Uvidíme. Myslím si, že budeš. Bude překvapení. No, nejsem. Nejsem normál. Já taky. Koukni na mě a řekni mi to do očí, že jsi normál. Mám medvěda. Takže jo. Jsi blbej. Kde seš ty? V prdeli, že jo. Ale já myslím jako, že mám medvěda v ruce. Ne, ne. Jo. Jsi u mě nespawnul. No ty u mě taky ne. Ty kecáš. A proč bych měl kecat? Já ti nevěřím. To je hrozný lidi, jak mami nevěří. Jo. Ani tady něco, ne. Napíšem to takhle. Maki je bír, ty jsi blbej. Ne. Ne. Už jsi někoho zabila. No to určitě. Úplně s radostí jsem ho fikla, viď? Jo. Tady pomůžu holce s puzzlem. Do prčic, debilní medvěd, že jo? Já si myslím, že to je Savitar. Myslíš? Já nevím. Já mám tady... Seira. No, já zdrhám, že jo. Úplně, čo znamená ne? Tam bych nechodila. Jak se, Maki, cítíš, když vidíš takovouhle holčičku v nesnázích, v šatičkách? Že bych jí tam nechala. Cože? No co? Máš říct, že bys jí pomohla. Nikdy. Proč? No, proč já? Taková roztomilá šatičková princezna. O, to určitě. Hele, mám Seira, mám Seirovýho medvěda. Super. A ho někde taky slyšela teďka okolo sebe, jak jsem šla. Seira mám taky, ale... Sakra, medvěd za mnou jde. Do prčic! On jde za mnou. Já šla do té sírový místnosti. Jde za tebou? Jo. A myslím, tak já jdu nahoru. Jako tam. Dobrý pršel. Utíkám! Nahoru. Nahoru. Dobrý, nešlo to za mnou, takže pohoda, jde to krásně za Vendou. Proč to jde furt za mnou, poha? No, protože tě to zná v srdce. No, jak u dementů. Už jsi umřel? Nějaká Amanda. Aha. Pů.
Bl. Co jsi to napsal? Barvy. Aha, já si říkám, co? Jaký maky? No, dovol. Hele, Adam je tady. Já chci najít barvy, kde byly? No vůbec nevím. Já vím, že někde byly, už jsem tam byla, ale nevím, kde to bylo. Dobře. Chápeme se, byla jsem tam, ale nevím, kde to bylo. Sakra, jsem zase dole a myslím si, že to bylo tady. Ne, tady číst do prčic, tak někde tady to bylo. Medvěd. V pohodě? Nevím, šel za mnou medvěd, nebo viděla jsem ho. A doufám, že to nešlo za mnou. Adam. Já tě spektejtuju. Jo, dobrý, je tam medvěd, má tam Adama. Tak, do prčic, Adame, běž pryč. A už nemůžu běhat. No. A ještě 30 sekund. A ono to jde za mnou, co? Slyším nějakýho ducha. Jo, ne, to je Adam. To je tak pr... Ah, proč to dělá? Idiot. Zase jsem tady. A za váma jde. Do prčic, no, ona jde po mně. O, jsem mrtvá, jsem odskočila hodně daleko. 5 sekund, nevadí. No, já si myslím, že teď, když už to skončí, škoda, ale asi to tady ukončíme, Vendulindo. Ano. Ano. A uvidíme se u dalšího medvěda, nebo dalšího spíše videjka. A určitě napište do komentářů, až bude zase nějaká nová mapa, nebo tak. A mějte se krásně a čus. Čus.